Dobré odpoledne. Takže tady jsme v tom hotelu Fontána, jo, v Luhačovicích. Zatím jsme dostali na stůl nějaký takový prostě, co bych udělal i já doma, že? Za 3 minuty. Půlka banánů, 2 misíčky pomeranče a nějaký ten donut čokoládový, miniaturní. No, takhle to tak nějak tady vypadá, jo. Ale je to prostě katastrofa. Částka si myslím, že vůbec neodpovídá tady tomu, co nám bylo nabídnuto. Ale už se prostě stalo. Stalo se a víme, že je to asi naposled, co se týče tady těchto věcí, že, Leo? No, dobře. Chtěla mi žena udělat radost, ale jak říkala včera, moje žena připomněla něco hezkého z řecké mytologie. Je to prostě danajský dár. Je to prostě danajský dár. Takže teď momentálně se zase s vámi na nějakou chvíli loučíme. Máme v plánu prostě dneska jít ještě do bazénu, ale mám strach, aby tam nebyla nějaká kalužová voda. Jo, když jsem to tady tak viděl, ještě vám potom natočíme, jak vypadá náš pokoj. A myslím si, že jsme dostali asi ten nejhorší pokoj z celého hotelu. Jo. Takže to tady zatím je jakože jako dost, jakože vážně dost, tak je tady ten talířek, na něm je víc příborů, než by mělo být. A ještě tady vám chci tady jakoby zdokumentovat, jak to tady vypadá takhle, jakoby z toho prostě, jo, jakoby je to prostě katastrofa, 6 baráků a z toho 5 je v rekonstrukci. Takže jak říkám, za tu cenu bychom si užili někde na slunečním pobřeží, sluneční písky, nějaký zlatý písky, někde v Bulharsku, Burgas, že? A nebo někde tam ve Varně bychom byli za 7,5 tisíce. Promiň. Zatím. Dělej.